Uvádím tuhle skvělou show, jo, hele. Můžeš to zapnout, Romčo. Předskokan Matěj. A zapni to a jede. Nebojte mi se teď čůrat. Co se ti lízal pekáč? Teď zase najednou. Tvůj čurák přede mnou. Hej, šláře, sledujela. Se ti líbí, co? A vidíš, utěklí. Už budeš pískat, počkej, ale zpívá. Takovou mrdu. Bobr přede mnou. A já chtěl odejít. Čurák. Sexuální verzí. Nejsem impotent. Chci se dívat na Chelsea. Byl bojí pták. Už to bude rok. To jsem ti lízal pekáč. A teď zas najednou. Jste tvůj bobr přede mnou. Pravý český mekáč. A ty úhel vězí. Zase vítězí. Seru na Chelsea. A ty se ptáš, co já. A jak mi mělo být. Bolí mě čuráček. A já chtěl odejít. Já netrpím. Jak sexuální verzí. Jsi burák? Ne, nejsem impotent. Chci se dívat na Chelsea. Se ptáš, co já? Do píči Marie! Ty si ho vystrčíš, když dávají fotbal z Anglie! A ty se ptáš Na branku! teď hrozba utíká. Já místo fotbalu vylížu kabříka. A ty se ptáš, co já? A ty se ptáš, co já? Řeku dál. Boži. No. Ne, už ho nechte, ty vole, musí to bolet, ty vole, fakt. Sobě, aby to už se teď hned pomstím. Já taky, ty vole. Dokud mám zapnout tu kameru. Jako, já už nebolím moje kluky za tebe. Fakt. Tak už mám dále. Ale kdo nezamítala? Ne, Kol. Cigurek. Ne, nečekaj ho do prdele, švaby. A my jsme jak sprdili, já tady Pozdrav pro Nikolu. Trefil se? Musím dělat tu palici. Slově, pojď, uprdni si. User si, Dělej. Pust to. Švaby, pojď. Já nevím. Já nemám. Hoď tam toho Henkýho. Ne, já vedle nic ne, já už to beru. No dobrý, jo, tak time out, jo? Já jsem si to užil. Já jsem si to užil. Fuck you all. Kdybys dělal něco s kartama, tak je to mnohem lepší.